Pomsta je sladká. Je tady Pomsta a na telefonu už čeká hodně naštvaný Ota. Ahoj chlape. No, ahoj Láďo. Tak co se děje, povídej. Prosím tě, mám takový problém. Přišel jsem kámošovi auto a v jakým stavu on ho vrátil, to prostě ani se nedá věřit, jo. Prostě spojka je všudu, blbě to brzdí, klepe se mi řízení, tlumiče jsou v hajzlu. Budu to muset nechat kompletně celý opravit, jasně. Takže prosím tě, jestli něco můžeš myslet. Zkusím něco, vydrž na telefonu, jo? Jo, díky. Prosím. Dobrý den, prosím vás, to je Martin. No, u telefonu. Tak pane, máme tady pro vás tu fakturku. Za co fakturku? No, za auto. No, počkejte, já žádný auto nemám. No, podívejte se, měl jste půjčenou oktávku od pana. No, měl. No, a on to sem přivezl, protože to auto bylo nepojízdný. No, ale já když jsem to vracel, tak to bylo v pohodě. Takhle, dal to sem a řekl, že fakturu za to auto prostě prej zaplatíte údajně vy, nebo co? No moment, a proč bys to teda měl platit já? Říkám, že jsem to vrátil v pohodě, to no, auto. Říkám vám, protože jste s tím jezdil s prominutím jako prase, čověče. No, co si to dovolujete vůbec? Uklidněte se, prostě přejďte sem a koukejte to zaplatit. Podívejte se, jestli to měl on tak nějak rozštelovaný, tak to je jeho problém, já to prostě platit nebudu. Prosím vás, ani náhodou jako, máte tady fakturu na 15 000 káče. 15 000, jo? To byste se zbláznil. No ne, takhle, oddělal jste převodovku, zadělal motor a rozhodil spojku prostě. Podívejte, já to platit nebudu prostě. Podívejte se, splatnost je zítra, ano? No ani náhodou, prostě nebudu to platit. To, co jste říkal, ty věci, tak to je tak do 2 litrů rozštilovaná spojka. Já vím asi, jak jezdím, ale za 15 000 to rozhodně není. Podívejte se, k tomu se musí taky připočítat nějaká práce, že jo? Tak. A jaká práce zase? Vy jste úplný žigáci. To snad není možný. To auto už bylo když mi ho otadával. A nebudu to prostě platit. Jestli to chce hodit na mě nějaký jeho průsery v autě, tak ne. Prostě nebudu to platit. Podívejte se, tak si to s ním koukejte vyřídit sám. No to si s ním taky vyřídím. Jestli on si to někde rozeb***, a pak to chce hodit na mě, tak to má smůlu, jo. To on takhle dá, vám zaplatím. No tak já vám ho dám, on tady stojí, tak prostě se s ním domluvte sám. No to mi ho dejte teda, to já si s ním vyřídím. Pomsta je sladká. Tak já jsem na tomu tvé vůl, jo. Ale co to vůbec po mně chceš za prachy, když jsem to vrátil v pohodě, co to vůbec zkoušíš? Je, tak ty jsi mi podělal auto a divíš se, že chci prachy, jo? Ty vole, já jsem ti nic neoddělal, to je jako u blbej. Jako můžeš mi říct, že jsi s tím autem jezdil do p***le, ty vole, to auto je celý p***ný, ty vole. Jestli si něco je, tak jsi to prostě p***l sám a neházej to ten na mě. No brzy, Martine, brzy, vole, s tím autem si najezdil nějaké 600 km. Jezdíš jako dobytek, ty vole, to ty auto je celý do p***. Vole, a ty prachy z tebe dostanou. Nedám ti, ty vole, ani korunu. Tak Martine, ty vole, pamatuj si, ty vole, tobě já už auto v životě už ti ho nepůjčím. Ty kleténe, hlavačkej! Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.